Takže ahoj lidi, zdravím vás všechny a zase po nějakém čase jsem tu sám. Chtěl bych vám zase ukázat nějakou hru, která patří do kategorie indie. Musím říct, že tuhle hru jsem hrál zatím jenom párkrát, takže v ní nejsem úplně tak dobrý, řekněme, ale myslím si, že velmi rychle se dá pochopit, o čem ta hra je. Jmenuje se Nights in the Tight Spaces a je to vlastně taková tahová, řekněme asi strategie nebo RPG, kde se snažíte vlastně na velmi malém prostoru, jak napovídá vlastně název té hry, porazit své soupeře a vlastně tím se dostat do další úrovně a vlastně takhle postupovat dál a dál. Takže jdeme na to. Začneme. Já si dám vlastně nějakou hru, dáme si určitě story nebo příběh, dáme si novou hru a ptá se mi to, jestli chci přepsat svůj existující save, ale jo, klidně, to asi není vůbec problém. Je tady na výběr několik obtížností, ten Hardy a Heroic, myslím si, že i pro vlastně tohle video by bylo, nebo nebylo by to úplně nejlepší z toho smyslu, že by to bylo moc těžký, řekněme, takže zkusíme ten Brave, takže tady je to vlastně tak, jak by to asi mělo být. Nedovolí mi to žádný restart, ale vlastně moji nepřátelé budou mít normální zdraví a budou dávat normální damage. Takže zvolím tuhle obtížnost. Mám tady na výběr z několika povolání, předpokládám, že tyhle povolání, stejně jako v těch hrách roguelike, kde vlastně se neustále opakuje ta hratelnost nebo postupujete do nějakých dalších levelů, tak se budou postupně otvírat. Zatím mám na výběr nějakého bojovníka na blízko pomocí pěstí, mám fightera, klasického takového barbara, řekl bych, a mám tady Roga, který je vybavený lukem a působí, je to takový ten kradmej styl. Já jsem klasický fighter, takže si vezmu fightera. Tak, zase klasika, jako v minulé hře, kartičky. V poslední době prostě moje oblíbená záležitost, když si vlastně skládáte svůj deck, svůj balíček karet a máte tady na výběr samozřejmě několik útoků, který si postupně vybíráte. Necháme asi tohle jméno, necháme to tak, jak to je. Máme tady nějaký staty, samozřejmě vysvětlení toho, že bojovník je týpek, který bojuje na blízko a je velmi zručný v tom, aby dokázal vybojovat souboj díky nějakým chladným zbraním. Jdeme na to. Tak, je tam i textový základ, to znamená, jsou tam nějaký texty v tom smyslu, že odpovídáte. Tady se mě to ptá, jestli bych chtěl vlastně tutoriál. Já asi ano, jdu na to. Chtěl bych vlastně nějakou jenom malou zmínku o nějakém tutoriálu, velmi rychle se probojujeme přes tyhle základní souboje a dostaneme se do nějakého příběhu. Tak, tady, že si můžu nějak pohybovat tou mapou, je klasika Q nebo E. Jo, mám to i vyzkoušet, výborně. Tak, mám tady nabídku nějakých karet, to znamená, mám tady spinning, backfist, to znamená, dáme mu nějaké pěstí, nebo nějaký jab, to znamená na bradu prostě nějaký úder, vyberu si tohle pěstí tou otočkou. Některé karty vyžadují nějaký momentum, což vidíte tady vlastně nahoře. Pokud karta nemůže být použitá, ukazuje se to v tom červeným. A pokud samozřejmě mám tady 0-0, což je nabídka, kterou můžu využít v rámci toho. Tady nahoře vlastně se mi nabíjí útoky podle jednotlivých kol, takže můžu hrát fokus kartu, která mi dá jeden momentum. Super. Takže nabil jsem si jeden momentum, s tím pádem můžu dát vlastně jump attack, zvolím, přetáhnu, zvolím a dostane jump attack. Super. Tak. Mám tady vlastně poslední nabídku, přiblížil jsem se i k tomu soupeři, což je super. Mám tady jab attack, takže udělám nějaký úder na bradu a je konec. Tak, to byl vlastně můj první fight. Samozřejmě je to mnohem složitější zase, budou se různě nabalovat karty a je to vlastně zase o výběru těch karet a tak dále a tak dále. Tak, občas bude nějaké varování, kde jsou nové nepřátelé nebo odkud oni vlastně přijdou, takže máme se na to podívat. Pokud je zablokovaný na konci kola, ten nepřítel vstoupí na to políčko vlastně další kolo. Entrem vlastně přeruším, dám další kolo a jedu. Tak, mám tady další fight, vidíte, že tady můžu i šipkama vlastně obejít, mám tady nějaký pohyby,
Když zmáčknu Alt, což mi nejde, nevím proč, jo, takhle se můžu podívat na nějaký staty, vlastně co ty nepřátelé mají vlastně za údery, jaký mají speciální schopnosti. Dobře, tak zkusíme, jdeme dál, uděláme front kick, zaútočíme, takže jsem vlastně toho nepřítele jsem vlastně odrazil o jedno políčko a ten vlastně soupeř je aktivovaný, takže na konci dalšího kola by měli zaútočit na mě. Počkat. Icon under the enemy indicates they are getting attacked this turn. Super. Tak. Pokud tam vidíme ikonku vlastně toho mířidla, vidíme, že vlastně oni jsou zaměření na to, že budou útočit přímo to kolo. Tak, ukončíme kolo. Oni vlastně zaútočí a útočí přímo na toho soupeře, což bylo fajn, protože mu to vlastně ubralo. To znamená, vy můžete i strategizovat v tom smyslu, že můžete odrazit soupeře, poslat ho vlastně o jedno políčko a tím ho vlastně můžete zasáhnout. Opět já tady mám, že bude útočit na mě, vidíte tady tu čárku mezi mnou a tím kostlivcem, který má ten luk, tak vidíte, že bude útočit tady na mě, což by se dalo opět nějakým způsobem využít. A nepřátelé se teda můžou pohybovat, jestli jsou na blízko nebo na dálku. Budou se snažit zůstat mimo ty políčka, které jsou mimo void, to znamená tady tu propast, tak aby se nebyla asi instakill, aby jsme ho nemohli hned zabít. A snaží se dostat mimo dostřel těch nepřátel. Takže použijeme jab, což je tady za 0. Zkusíme použít tady na to kostlivce. Dobře, toho jsme nějakým způsobem dostali. Vidíme, že tady máme 4 ze 3 momentum. Pokud teda můžeme, tady nám to ukazuje, že můžeme teda toho kostlivce vlastně posunout do toho voidu a zkusíme to použít. Ano, jde to výborně. Tím spádem jsme ho poslali k zemi a nepřítel je mrtvej. Tak. Tady máme nějaký advanced, to znamená nějaký pokročilý mechanismy té hry. Některé karty mají alternativní pohybový počet, takže můžeme, takhle, dobře, když použijeme nějakou kartu, můžeme se posunout vlastně o něco blíž. Dobře. Use the option play card to move close to the enemy. Jo, option play, pardon, já jsem to neviděl. Dobrý, takže omlouvám se, neviděl jsem to. Takže můžu využít vlastně to prostředí pro svůj bonus, to znamená, můžeme dát card smash, což znamená, že ten můžeme použít jenom v momentě, pokud je ten soupeř vlastně u zdi. Je vlastně připojen k té zdi. Jo, a je to problém, nebo může být problém v tom, že oni můžou zaútočit v momentě, můžou útočit třeba tady na tu stranu, to znamená sem, ale já když jim dám hlavičku, tak oni se vlastně změní ten směr a může zaútočit na mě. To znamená, on je připravený vlastně útočit na mě. Já mu dám vlastně hlavičku. Super, dali jsme mu vlastně vozeď. Tak. Někdy prostě budeme muset vzít ten hit, který je, takže já si dám blok a nějakým způsobem se posunu. Tak vidíte, že nepřítel se posouval, to znamená, já se mu můžu klidně asi dostat nějakým způsobem za záda. Většina těch bloků, stejně jako v té hře předtím, stejně jako ve spoustě her, tak ty bloky se mi nesčítají, to znamená, nenačítají se mi do dalšího kola, ztratil jsem všechno. Dobře. Tak, mám použít Heavy Strike, abych se zbavil toho nepřítele. Výborně. Tak, nepřítel je poražen a jdeme do dalšího kola. Tak, pokud udělám dobrý útok, nabíjí se mi nějaký combo level, což je tady to.
Takže, ale každý pohyb, který vyvolám, tak mi to vlastně redukuje o jedno políčko, mi to redukuje ten speciální úder. To znamená, potřebuju se posunout k tomu, abych mohl zaútočit, takže můžu použít dash. To znamená dash, kterým já se vlastně dostanu kupředu, super, jsem u něj. A můžu vlastně použít left shout, který mi potřebuju specificky levej, takže tady máme tady dvojku. Některé karty vlastně zvyšují můj kombo o 2, to znamená, já si to tady nabiju, tak a použiju ten left shout, tak abych ho odstranil, to znamená, jestliže je nepřítel připraven, můžu použít counter na přicházející útok, to znamená, já zahraju counter a mám zapnutý counter, to znamená, on se posunul a grabble, to znamená chycení, takže první step vyvolat tu kartu samotnou, zvolit nepřítele a potom vlastně poslat, kam ho chci poslat. Takže jsem ho poslal vlastně za sebe. A jakmile, samozřejmě v tom smyslu, že jak se budu posouvat hrou, tím se mi budou dávat nové karty, které mi vždycky dají nějaký tooltip, musím sledovat, jaký mají popisek, informaci a hlavně sledovat vždycky toho nepřítele a co vlastně oni jsou schopní mi udělat. Tak, teď jsem se posunul dál. Můžu používat nějaké equipment, což znamená nějaké zbraně, které se postupem času můžu objevovat. To znamená, pokud tady mám takovýhle meč, tak ten útok můžu použít jakýkoliv zbraní. Můžu teda dát long strike, čímž ho vlastně udeřím. Pokud můžu používat stále pěstic, i přesto, že budu mít zbraň. Tak třeba tady front kick je logický, že ho budu používat, když nemám zbraň v noze. Což bych se ani nedivil, kdyby i zbraň v noze byla i v této hře, ale každopádně já můžu castit i nějakou magii používat, to znamená dám mu fireball, tím předpokládám, že bych ho mohl zničit. Výborně. Tak, mám další souboj za sebou. Ideálně se ta hraje v partě, takže teď mi tady dali vlastně 3 navíc, to znamená, budu muset se zabývat 2 dalšíma nebo ovládajícíma se NPCčkama, který budu ovládat. Můžu označit vlastně jakýhokoliv z nich, mám tady Brawlera, Vigora, takže já použiju Quick Strike, jasně, takže oni se doplňují ty útoky, takže vlastně použil support attack, což je super. Dobře, já tady si zvolím lovce, lovec má taky tady ten support, ale má ho na dálku, protože má vlastně luk. To znamená, já si tady můžu využít, vezmu si ho, dám si dash a můžu ho dát, kam jsem? Brawler, jasně, nečtu zase, dělám blbosti a nečtu, že jo? Takže já si vezmu svého brawlera a tím dashem ho použiju, ho posunu vlastně sem, tak dobrý. Dobře, dám front kick, to znamená, já ho můžu kopnout a předpokládám, ano, on začne střílet. Takže ty super to taky fungují, takže když se vlastně dají do toho políčka toho střelce, tak nějakým způsobem můžu takhle bojovat, dobře. Tak. Teď asi teda předpokládám, že už je to na mě, už se trošku bojím, protože nevím, jak to budu zvládat. Každopádně, já se tady můžu posunout o jedno, můžu se tady posunout, tak, jestli mám tady nějaké karty, tak to jsem teď asi úplně neudělal dobře, ale tak to je celkem jedno, můžu tady dát long strike, nemůžu, protože nemám, tak jedno momentum mám navíc, můžu tady praštit, dobře, ztratil -9, nemám žádné karty, takže dám enter, dobrý, dostal jsem -12, vím, že to není asi ideální, každopádně musím teda kombinovat všechny ty 3 charaktery tak, abych nějakým způsobem jsem se postaral o... Zkusím to takhle, zkusím tady udělat step, počkat, mohl bych udělat...
Blbost. Což dám tohle. Jo, tak to použiju o jednu. Dobře. Zkusím tady front kick, jestli ho nakopne. Výborně, tady je nějaký obrněný, takže s ním to asi nebude úplně tak jednoduchý. Každopádně můžu se tady trošku posunout. Nemůžu. Tak nic, dám tady Enter. On zaútočil, dal mi minus 12, výborně. Super, zkusíme se posunout se střelcem do téhle vzdálenosti. Nevím teď, jak to funguje s tím, aby on mohl koukat. Aha, tak dobře, takže to nejde. Zkusíme ho kopnout, což asi nepůjde, že on se vlastně nehne. OK, super. Zkusím se přiblížit s tímhle s tím. Dobře, vidím, že to nejde, tak zkusím long strike. Dobrý, dal jsem ho, ale nebylo to 100%, to nebylo ideální, protože jsem dostal 24 zásahů. Každopádně jsem postoupil dál, dostal jsem nějakou novou kartičku, což je super. A jdeme dál. Tak. Tohle asi projdeme. Jsme v nějaké hospodě, máme tady nějakého hostinského, který se nás ptá. Varoval jsem tě předtím, co se stane, když tě tady uvidím. Mám se tomu vysmát, abych dostal zdraví, mám se tomu bránit, abych dostal zbraň a potom omluvit se, abych dostal maximální zdraví. Já určitě chci zbraň, takže dostal jsem Hand Axe, což je krásný. No ale no tak, kdo by bránil ten krásný podnik od nějakých hrubiánů, kdybych tady nebyl? Jediný důvod, proč tady jsi, jediný důvod, proč oni sem chodí, seš ty. Tak aspoň na tom se shodneme, že nechodí kvůli tvému pivu. Že jsem dobrý pro ten biznis. Jeden den se narazíš na špatné lidi ve špatný čas, na lidi, kteří ti tolerují mnohem méně než já. Najednou se objevil gang nějakých špatňáků a vzali nějakého člověka a vytáhli ho ven. Chci vědět, co se tam děje a dělám všechno pro tebe. Tak, mám první nějakou zbraň a jsem už vržen do toho dobrodružství, to znamená, budu si muset udělat nějaký equipment, mám nějaký nový quest, prolog a tak dále a tak dále. Tak, předpokládám, že tady se můžu podívat na partu. Můžu si tady vybavit jednu zbraň Hand Axe mám, to znamená, buď to si dám tady Steel Sword, který plus 2 weapon damage, anebo tady mám weapon damage deal plus 1 damage a plus 2 damage do bloku. To znamená, pokud tam budou nějaký obrněnci, asi si vezmu tady Sekiru. Dobře, jdeme zpátky a jdeme si splnit ten quest v té hospodě nebo u té hospody, takže doslova v té hospodě. Dobře, tak, vidím, že nepřátelé se pohybujou. To znamená, všechny ten void, ty řekněme propasti nebo nějaká prázdnota je vlastně tam, kde jsou třeba i otevřené dveře, což bych mohl použít ve svůj prospěch. Ještě mám možnost taky vrátit svoji akci, protože se může stát, že se mi to úplně nepovede. Dobře, tak, co máme tady možnosti? Mám tady slip, že se dostanu na druhou stranu nějakého nepřítele, ale stojí mi to 2 komba. Pak mám quick strike za 11 když budu mít třeba 4 momentum, tak 4x6 udělám damage. Sweep udělá 6 damage i těm vlastně hráčům, nebo nepřítelům, kteří jsou okolo mě. A pak máme tady long strike, který by mohl udělat 2 damage na 2 tlačítka, 2 políčka. Tak zkusíme ten long strike tady. Minus 9, super. Zkusíme tady slip, to znamená, že se dostanu na druhou stranu od toho nepřítele a uděláme quick strike. Super, takže minus 11, já už nemám žádný, takže tady to by mě stálo úplně nic, můžu zrušit. On by se podle mě do mě neměl trefit, jestli mám pravdu. Super. Nevím, proč teda nezautočil, ale můžu dělat teda nějaký komba. S kombem mě můžu taky trefit několikrát, pokud mám dodge, to znamená, že
jenom jeden ten útok z toho můžu vykrýt a všechny ty modifiery, ty bonusy k těm úderům se můžou pardon, já si tady vždycky pletu ty, jak to funguje. To znamená, tenhle půjde druhý, tenhle půjde třetí, ty jsou určení k tomu, že opravdu do mě půjdou. To znamená, co já bych mohl vlastně udělat? Mám tady blok, mám tady dash, to znamená, já se můžu posunout vody políčka. Můžu posunout tady proti hráči o jedno políčko, což je fajn. Heavy strike je celkem dobrý. A pak tady 3 strike combo, který udělá vlastně 15 zranění. Tak, co já bych mohl vzít? Já bych si mohl vzít tohle z toho. Super, takže jednoho nepřítele jsme zlikvidovali. Potom bych mohl Heavy Strike, by mi mohl tady použít k tomu, abych ho zlikvidoval, výborně. Tak, a já už dál nic nemůžu, takže dám Enter a oni se dostanou ke mně, výborně. Tak, tenhle ten je připravený vlastně do mě jít, takže do toho musím jít já. Tak, posunu se tady o jednu, mám ještě 2 ze 3, takže můžu dát Quick Strike, separovat se od něj, takže ho můžu takhle posunout. A mám tady ještě Long Strike, což znamená, že mu můžu dát i Long Strike. Tak, má ještě 17 a 14 zdraví, tady ten je docela výživný, ano, tak teď ho bouchl, výborně. Tak, to znamená, že oni můžou do sebe bouchat i takhle. Paráda. Tak, tady to by mi dalo aha, on má jenom 9. To počítání. Zkusíme tohle, jestli to dá úder, jo, měl by to dát úder v obou. Výborně, takže -9, paráda. Ten má ještě 5 zdraví, to znamená, že pro mě by bylo ideální použít tohle a zlikvidovat ho. Tak, je to tak. Já se omlouvám za ten komentář, asi není úplně jako dobrý, v tom smyslu, že se třeba zasekává nebo nemluvím, ale ono soustředit se na tu hru a potom ještě něco smysluplného mluvit není úplně jednoduchý. Super, tak. Dostal jsem vlastně nějaký skóre a dostanu nějaké penízky, to znamená, dostal jsem novou kartu a za to, že jsem to ukončil v 6 turnech, v 6 kolech, tak jsem dostal plus 15, výborně. Tak, můžu si zvolit jednu kartu, to znamená půl, že dám a posunu vlastně toho nepřítele o jedno políčko, mám klasické long strike anebo quick block, tak já si vezmu quick block, protože předpokládám, že na mě bude někdo útočit. Já jsem ti říkal, že jsem ti to říkal, ale není tady vůbec žádný nebo nedělá mi to potěšení, když někomu kopu vlastní hrob. Můžu se na tebe spolehnout v tomhle tom? Kdyby jenom tvoje hlava byla stejně chytrá jako tvoje pusa. Tohle to nebyla žádná náhoda. Tyhle ty raubíři se potulují po celém království a pochybuju, že to nechají jen tak nebo mě na pokoji. Dobrá, máme tady před sebou druhý quest, který zkusíme splnit. Já si myslím, že ta hratelnost je jakoby jasná. Ono začne se asi nabalovat jenom nějaká karta, že jo? Začnou se nabalovat lepší nepřátelé, bossové určitě budou a tak dále a tak dále. A každopádně vím, že teď bude střílet, což pro mě není úplně ideální v tom smyslu, že já potřebuju, aby mi teda nevystřelil, nebo aby na mě nevystřelil. To znamená, mám tady slip, čímž se vlastně posunu, to by mi moc nepomohlo. Tady tím můžu, teď není jasný, ne, tam to není jakoby ven. Myslím, jestli to třeba nemůžu tady vyhodit ven, ale to nejde. Já se můžu posunout vlastně sem. Když se posunu sem, dám tady ten sweep, což by je mělo poškodit, -9, výborně. No a teď jsem nemyslel samozřejmě na obranu, to znamená, on na mě zaútočí, jestli se nepletu. Což znamená -6 a -6 a ještě mě posunu, výborně. Tak, to jsem asi neudělal úplně dobře, co si budeme povídat, ale tak nedá se nic dělat. Mám tady quick block, mám tady quick strike, což bych mohl použít i na toho, který ho vlastně zničím. Ten na mě bude střílet, teď úplně nevím, kolik má zdraví, jo, tady už to vidím. Má ještě 13 zdraví, což
což mi nestačí tady na to, abych ho zničil, ale já se můžu posunout o 2, což mi taky úplně nepomůže. A dám si blok a dám si quick strike a zkusím zničit tady. Super. Vím, že mi to nic jako moc nepřineslo, ale tak aspoň mám blok. A jo, on za mě taky zautočí. Aha. Dobrý, ale měl jsem bloky, takže jsem to vyblokoval. Super. Tak. Mám tady heavy strike, což je za 19. Mohl bych se zbavit tady toho. Udělám sweep, což je super, protože se zbavím vlastně toho lučišníka. A udělám tady slip, čím se posunu. A tohle už je k ničemu, takže já se můžu tady posunout. Oni se posunou samozřejmě ke mně. Tak, zkusíme další něco, to znamená, mám tady, můžu se separovat od něj, to znamená, můžu se posunout o 1. A jestli mi to teda k ničemu, ono vlastně asi není, ale mám tady hodně bloků. To znamená, můžu použít tady toho. Super, paráda, toho jsem zničil a tady ten má 31, to znamená, já se můžu posunout, musím použít restrike combo a to jsem zapomněl, dá se nic dělat. Přece jenom tak v určitém smyslu myslím na to, že furt jako mě slyšíte a vidíte, takže občas asi dělám jako pěkný chyby, ale tady mám restrike combo, což mu, nebo jí, ubere 15, můžu dát slip, což mi separuje od ní, což je super, a můžu dát ještě buď to quick strike, jo, tak uvidíme, kolik to dá. 5 a 4, minus 9, no dobře. Můžu to zrušit, tak už má jenom 7 zdraví, což by mi mělo vyjít v tomhle tom. Tak, paráda. Je to hotovo, mám další kolo za sebou. Jasně, zapomněl jsem, že tam jsou vždycky nějaký bonusy, nějaký peníze, to znamená, jednoho nepřítele jsem měl posunout někde mimo to hrací pole, což se mi nepovedlo. Nevadí, nedá se nic dělat. Tady Hammer Blow, což je 4 úder za 4 poškození, plus 1 damage, pokud udělám combo. Má to range 1 až 2. Tady máme 2x Hammer Blow a já udělám tady Hammer Blow, si vezmu. Tak. Dostal jsem se prostě mimo nějakou tu zónu těch zločinců a vlastně utekl jsem jim. Vy mi řeknete, kdo je váš boss a kde je můžu najít. Nic ti neřeknu. Prosím tě, nech mě jít. Pokud dostanu consumable, pokud je usměrním, anebo pokud je nějakým způsobem přesvědčím, dostanu gold. Zkusíme gold. Viděli jste sami, čeho jsem vlastně schopnej. Tady máš trošku zdraví z mé peněženky, vezmi si to. Dostal jsem plus 20, to si vezmu. Ale na to jsem se neptal, kde je tvůj boss? My jsme jenom dostali nějaký úkol, to je celý. Náš šéf nikdy neukázal žádný obličej a on je opravdu opatlený. On pořádá tyhle turnaje a jenom pro ty nejzlejší ze zlých. Opravdu exkluzivní. Nikdo nedostane jen tak nějakou pozvánku. Jak já jednu dostanu? Musíš si prostě vyrobit jméno, dostat se do potíží a přivolat na sebe nějakou pozornost. Dobrá, já se o to pokusím. Tak, mám tady zase další šance k tomu. To znamená, mám tady Blacksmith, tam si můžu vylepšit můžu si vylepšit vybavení. Tady je trader, tady je obchodník, tam si můžu asi nakoupit, prodat nějaké karty, nakoupit karty, anebo tady si můžu vyléčit svoji partu. Já jsem dostal poměrně velký poškození, mám 28 ze 40, což není úplně dobrý. Takže zkusíme asi tradera, co pak mi asi trader přinese. Můžu tady vylepšit karty, upgradeovat je nebo je zničit. Určité karty vám dají nějakou, že zrovna nemůžete použít, ale můžete si je koupit, dobře. Mám tady Head Smash za 60, Hammer Blow, Dodge je asi fajn a tady mám Upgrade a Remove. Můžu upgradeovat nějakou kartu. Myslím si, že ty 3 útoky, které tam jsou, ty by mohly být vylepšený s tím, že dám až 5 útoků. To asi udělám. Upgradeu. A
a tady jeden blok, že mi to dá 16, což je asi fajn. Dobře, tak. Nic víc vylepšit nemůžu, nic víc vylepšit koupit nejde, to znamená posunu se dál. Tak, na té mapě jsem se posunul zase na další souboj. Mám tady nějaký problém a mám tady dokonce kámoše. Dobře. Tak, to je jenom o tom, jak se posune kamera. To zatím úplně nepotřebuju, nebo možná to potřebovat budu, ale zatím to úplně nepotřebuju. To znamená, já se můžu dostat sem na to pole, on na mě bude střílet, což jsem neudělal dobře, nevadí. Já můžu tady pušnout, ale to bych tady nepomohl svýmu kámošovi. To znamená, já si můžu... Dobře, separoval jsem ho, já jsem si myslel, že jsem si ho zvolil, ale já si ho zvolit asi nemůžu. Dám tady ten hammer blow, -7, to znamená, ještě bych potřeboval, jasně, -1, i když to, tak to je docela dobrý, že to dává i -1. Teď dostanu prostě, jasně, to jsem neudělal dobře, ale tak nevadí. Má už jenom 6 zdraví, ten má 30, je tam long strike, heavy strike, 3 dash, anebo block. Můžu se dostat mimo, což je dobrý, takže já použiju tohle. Super, to jsem ubral docela dost, zbývá mu poslední 3. Můžu teda dát, mám 2, takže můžu dát long strike, super. A pak můžu dát ještě dash, abych se dostal mimo pole. Kámoš to sice dostane, ale tak to mi asi vadit úplně nemusí, dobrý. Takže on se vyhnul taky, paráda. Jdeme dál, to znamená, tady ten sweep je dobrý, tady toho zabiju, výborně, tady toho jsem poškodil, paráda. Můžu se dostat za jeho záda a dát si akorát quick block, nevadí. Tak, dobře, on se posunul ode mě a já mám tady ale long strike, což by ho mělo poškodit a i zabít. Tak, dobře, super. Teď teda nevím, ukončím kolo, co se vlastně děje. Chápu, on to není nepřítel. On to není přítel, on je to nepřítel. Aha. Dobře, myslel jsem si, že to je můj přítel, ale je to nejspíš nějaký prostě blacksmith. Takže zkusíme to udělat jak? Zkusíme udělat quick strike, výborně, -11. Zkusíme udělat, to mi potom nevyjde, že jo? Takže já zkusím tady separate, to znamená, že jsem ho separoval a on na mě nemůže zaútočit, takže já můžu takhle, on se musel přiblížit, dobře. Já dám slip, to znamená, dostanu se od něj a dám heavy strike. Výborně, -19, paráda. Má posledních nějakých 17 bodů života, což se mi hodí. Aha, tak teď jasně. A nesleduju, on teda je schopný vlastně mi dát útok, který bolí vlastně všude kolem něj, dobře. Takže zkusíme dát heavy strike, pardon, a zničil jsem ho. Ono opravdu jako sledovat a mluvit u toho a vlastně sledovat to všechno, určitě ty průchody můžou být mnohem lepší, taky říkám, hraju to vlastně po třetí nebo po čtvrtý, takže ještě na to nejsem úplně zvyklý a je to nějaká doba, co jsem to hrál. Samozřejmě mezi tím jsem odehrál spoustu jiných her. Tak, můžu si tady early bird, deal damage equal to the number of cards in your draw pile. Dobře, takže dáme prostě damage v tom, kolik mám v tom balíčku, který jsem vyhodil. Můžu si dát dodge nebo block. Já si dám dodge, tak abych se vyhnul. Já myslím, že na tu ukázku to stačí. Já jsem si vědom toho, že ten komentář nebyl úplně ideální, ale myslím si, že představení té hry tohle to vlastně úplně stačí. Každopádně, pokud si hru chcete zahrát, je ke koupi na Steamu, dám vlastně do popisku dolů, dám jak se můžete na Steam dostat a vlastně hru si zakoupit. Budu rád, když mi tam dáte nějaký komentář pod tohle video, když mi dáte nějaký like nebo můžete dát odběr, budu strašně rád. Musím říct, že nás to s klukama jakoby motivuje, když vidíme, že 2-3 lidi třeba přibyli nebo tam máme nějaký like, tak nám to strašně jako zvedne náladu. A děláme to za prvý proto, aby jsme se bavili, ale za druhý i proto, aby to bavilo vás. Takže budu rád za nějaký komentář nebo cokoliv, co uznáte za vhodný. Mějte se hezky, užívejte si víkend a mějte se fajn. Ahoj.